sobotní večer. Večer, do kterého mnozí vyšli jen s představou pobavit se. Večer znamenající pro jiné nová seznámení, nové naděje. Byl sobotní večer, den volna vojáků. Zvala a lákala k tanci. Pro některé je sobota dnem svátečním. Dnem, na který budou vzpomínat. Pro mnohé však dnem všedním. Jsou zvyklí trávit tímto způsobem svoje večery a jinak si je nedovedou ani představit. Končil sobotní večer. Mnohým se vyplnily jejich naděje, pro mnohé nastal čas, kdy rozum překonala mlha alkoholu. Skončil sobotní večer. Pro tyto tři ne příliš dobře. Ujel jim poslední vlak. A Zdeněk Večeřa, který nebyl zvyklý pít, Vojín Večeřa, který tak toužil po sobotním volnu, měl toho právě dost. Desátník Mašek se řídil svými zkušenostmi. Čím se člověk pokazí, musí se jí napravit. A Mirkovi Koubovi, nejlepšímu příteli Zdeňka, zatím nic nekazilo náladu. Ale jenom kdyby se tak člověku nemotala hlava. Mašek rozhodl, musíme jít a nejlépe s krátkou přes pole, jinak přetáhneme. Nebýt večeři, který se tak zřídil, mohli být vlakem za 10 minut doma. Doma a v teple. A tak se trojice vydala na cestu do mrazivé tmy. Zdeňka Večeřu už nohy neposlouchali. Chtěl si sednout, odpočinout, ale museli jít, jít. Propustku měli do jedné a do té doby zbývala jen necelá půl hodina. Desátník Mašek táhl vlastně oba a začínal mít obavu, že s takovou nedojdou domů ani do rána, protože Mirek Kouba už také příliš nevnímal. Cesta v hlubokém sněhu brzo všechny tři vyčerpala. Museli si na chvíli odpočinout. Ale nejhůř na tom byl Večeřa.
Maškovi docházela trpělivost. Napijte se a vzpamatujte se, chlapi. Ale Kouba už nechtěl a večeřa nemohl. Mašek se přestal ovládat. Já tě probudím, kvůli tobě se nedám zavřít. Mirek bránil přítele, ale i jeho už opouštěli síly. Desátník poznal, že večeřa je vyřízený. Sami s ním ve sněhu nedojdou. Chtěl aspoň sám dojít a vysvětlit, že večeřovi se udělalo špatně, přivést kluky, odtáhnout ho. Nechal večeřu na starost Koubovi. Ten měl u něho počkat, než se vrátí s pomocí. Mirek Kouba litoval přítele a měl strach, aby bezvládně ležící Zdeněk neomrzl. Sám zimu necítil a čas už přestal vnímat. Mašek se vydal nejkratší cestou, po kolejích. Alkohol začal teď jemu podlamovat nohy. Kterého desátník vypil nejvíc, překonal nakonec i jeho vůli. A když chtěl vysvětlit službě, že večeřově je špatně a Kouba, že s ním zůstal v polích, dostal ze sebe jen opilé blábolení. Mašek věděl, že musí vzbudit kluky, musí odnést večeřu do tepla, ale v té chvíli se nezmohl na nic jiného, než na bezmocné vrávorání. Víc mu alkohol nedovolil. Chtěl si jen chvíli odpočinout, jen na chvíli si sednout ke kamnu, potom půjde, ale chtělo se mu spát, strašně spát. Tak nastalo ráno, nedělní ráno. O noci, která minula, Mašek v první chvíli nic nevěděl. Teprve prázdné postele mu připomněli včerejšek. Nevrátili se. Zůstali tam venku. Strach poháněl Maškovi nohy. Strach a obava, jestli vydržel večera zmořený alkoholem tu noc. Zůstali po nich jen stopy ve sněhu. Stopy, jak Kouba sám táhl kamaráda, když se desátník nevracel. Mašek věděl, že je musí najít za každou cenu. Doufal v otupělé mozku, že se dostali někam do tepla. K lidem. Šli. Tady leží. Večeřa žil. Ale po Koubovi tu zůstal jen jeho plášť, kterým zakryl přítele. Tak šli teď dva hledat třetího, ze smutné sobotní noci.
zahrady na dně lomu skončil smrtí mladého chlapce večer, který začal třemi lahvemi vína a jednou lahví koňaku. Je zase sobotní večer, o týden později. Je sobota, den volna vojáku. Večer, do kterého vyšli mnozí jen s představou pobavit se. Večer znamenající pro jiné nová seznámení, nové naděje. Je zase sobotní večer. Jen o jednoho člověka je méně.